Ten kámen tamhle. Let's go. Chci být nejvíc genocidní stvoření v tomhle vesmíru. Sežeru všechno, co dá. Fuck. Bíložravec s osnama. Ej, ty špíno. Pojď sem, vrát se. Nebudu volat partnera. Já jsem úplně antisociální a nepotřebuji potkávat nikoho, kdo mě zná. Ne, já nestojím o problémy, nestojím o problémy. Kámo, já jsem o prdeli. What? Jak může mít single player hra lagy, co mě kurva kouslo? Jak tý hře mohlo dojít tak pozdě, že jsem dostal hit? Nebudem se vůbec evolvovat, já byl prostě nejvíc postižený tvor tady. Počkat. Nemáš oči, ty vole. To je frér. Jem. Jo, jdi ho fightit, jdi fightit to velkýho. To je chytrý nápad. No, to možná bych utíkal, fakt oni jdou po mně, možná bych měl utíkat. Nechte mě bejt. Ne, to je moje jídlo, táni. Au. Šmejt. Toxic. Počkejem, easy. Neměl šance mi utíct. Jsem mírumlovný tvor, plavající si v louži, spokojený. Bez jakýchkoliv problémů. Teď když jsem větší jak ty, tak tě sežeru. Nechtěl bych, tebe taky, nechtěl bych. Zkazí den, co? Debilové. Máte nějaký problém? Tebe kousnu do oka, protože můžu. Easy. Trigger gamer. Ne, ani to neskoušej, moje nyní. Tání. Tak, tady je plán. Nenecháme si kousnout tímhle dementem. Pojď sem, neutíkej. Stejně ti to nepomůže. Vrať se. Co ti je? Čeho se bojíš? Já se jenom ochutnul. Ňam. Je. Ňam. Nejdřív chci... Ne. Ty jsi bestie. Zap to, přesně. Jdi po něm. To je přesně to, co jsem potřeboval. To není dobrý, plav pryč. Já jsem chcípl, já jsem prostě umřel, já jsem takový slabý kus. Slabý Trigen umírá. Vrať se, ty srabe, neutíkej, já ti nechtěl kousnout, já jsem tě chtěl zabít. Proč ještě žiješ? Vrať se, není se čeho bát, pojď zpátky, ty špinácká bestie. Slyšel jsem brčkovou pusu. Pojď, jak... No, kámo, nemůžeš mi utíct, přestaň to zkoušet. Vrať se. Naštěstí já mám strategický tady ty, strategie. Easy. Tady můj chábr mi pomohl, díky brácho, dobrá práce, ty vole, dobrá práce. Kámo. Oh fuck. Dobře, tady je plán. Sloupneme tamhle toho týpečka, který si jen tak užívá života a bohužel už duší, co se na něj žene. Nakrmě, feed me! Nakrmě, brácho, vrát se ke mně do pusy, prosím, já jinak umřu, pojď zpátky, ne! Fuck. To chci. A ano, budu kvůli tomu obětovat svůj vlastní život. Děkuju. To chci taky. A ano, budu kvůli tomu opět obětovat vlastní život.
ukous, když letěl kolem. Jaký maso, že by tu zbylo i pro Triggyho? Ne? Tady ve zbyt... Ty jsi... To je děsivý, tak jenom prohlítl kolem a sebral mi kamaráda, what the fuck? Jako mohl bych mu jít pomoct, ale jako docela se bojím toho, co ho vzalo. What the fuck, jak jenom prolít? Jdi ode mě, nechci se pářit. Oh fuck. Víš ty co, možná to beru zpět, chci se pářit. Vrát se ke mně, pojď. Lásko, kde jsi? Lásko, potřebuji zachránit, rychle. Pomoc. Okamžitě. Víš ty co, jo, ne, sežerý, anebo, no, easy. Tak problém vyřešen. Dobrý, tak se evolvnem. Tak. Jenom aby všichni tvorové všude kolem pochopili, že my nejsme prostě zábavný tvor. My jsme tvor na zabíjení. Yes. A pojmenujeme ho? Triggen. Tak. Ještě možná barvičky změníme. Náš bodák jsme si vzali na sebe obranu, to není na útok. Hej, ty tady budeš elektrošokovat kámo týpečky. Děláš fréři. To byla velká chyba s Triggenem na blízku. Hrát si na fréři. Koukej, on úplně ví tu strategii. Šikovnej. Taky ožrádla. Ještě tady jsou už jenom bíložravci. Hej, táni o to, ty co, ani na to nemyslím, moje. Easy, moje maso. easy. A teď, hoši, evoluce. Easy, už jsme normálně smooth braini, máme mozek. Je velký jak lentilka, hladký jak lentilka, ale to nám bude stačit. Hoši, jestli jste si mysleli, že evoluce bylo na růstci další tři oči, tak to jste ještě neviděli, co přijde teď. Tady z toho triggy boje agresivního uděláme legy boje. Let's go. Tohle to už nebudeme potřebovat plácačky. Pff, vole, plácačky. K čemu byly plácačky? Skákání. Myslíš si, že budeme skákat? Ne, kámo. Ne, ani náhodou. My budeme žrát maso tímhletím brčkem. Budeme vycucávat mozky našich nepřátel, kámo. To nikdo nečekal. Ne, nepotřebujeme vycucávat. Budeme na ně plivat. Let's go. Vy jste k čertu co? Chcete být naši chábři? Ještě jeden tady někde? Určitě tady ještě jsou. Mě neutečete. Ty do mě hryžeš? Zahrabu tvoji mrtvolu na pláži. Pepego, easy. Sežerem trochu písku. Písek je moje oblíbená potrava, mňam. Byli jste dobrý, no. Hlavně teda, co se chuti týče. Mějte se, trapáci. Tak, to byl další druh vyhlazen. Všechny budeme hladit, až je vyhladíme. Můj plán perfektně funguje. Ťapáme. Proč kolem se furt slyším mouchy? Co tu kurva je? Neřeknu, kdo je tady leželo něco mrtvýho, ale ne, tady jsou prostě mouchy. A lítaj za mnou. Vůbec. Moje nyní. Jaký jsi byl? Co jsi o sobě myslel, hej? Co jsi o sobě myslel? Nemáš na tenhle lentilkový smooth brain. Roztékám, moje hlava. Už nemáme lentilkový smooth brain, už máme ty kráso bombar. Tak, dovol mi ti představit něco, co každý ústečák zná. Férovku 6v1. No kousni si. Do koho jdeš, lol? Co jsi o sobě myslel, kámo? F-
Fuck, já ho odtlačil s omylem. Oh, byl jsem u toho, když se stvořili. Jsem váš nový bůh. Zlato. Čas dělat děti. No pojď sem. Pojď sem, tak dlouho jsem tě neviděl, ty tvoje krásný oči. Yes. Long boy. Cože? Jo, neštěkej na mě. Takže my jsme evolvnuli, takže jsme z pěti očí máme nula. A oni mě nechají jít hledat. Oni jako utečou a nechají tady tohle malýho šmejda. Normálně s tím idiotem. A ne, dobrý, furt jsou tady. Cute. Cutie triggy. Jestli jsi fakt myslel, že budu tancovat, tak jsi mě zklamal. Dobrá, vydáme se tedy hledat naše hnízdo. Let's go.